leží. A Joe. Pro boha, líná piskmery. Neříkal jsem ti, jak mi v těhle hadrech do salonu nechodíš. Odrazuješ zákazníky. Co kdyby přijel do města nějaký nový, statný kovboj? Johnny, dal bych si. A je tady. A je to v háji. Co to máš za piska? Koupíš jednoho panáka! A co si mám koupit, aby moje nebyla? Jsi správný pistolník! Aby tady pisk šla pryč, musíš si koupit celý salon a potom zavolám náš uragán. To je naše nejlepší tanečnice a tu budeš mít. Co stojí celý salon? Já ti ho dám, abychom se zbavili tady piska. Souhlasíš? Vlácem si. Víte co, pánovi, já mám nápad. A je. Já odejdu sama a koupím si to tu taky sama. Protože já mám tolik peněz, že si můžu koupit 3 vaše salony. A já mám bouchačku. Já taky, moment. Si myslím, že já vám to ještě nedaruji, protože já a moje to. Počkej, pomocí bouchaček vyhnali línou pisk Mary do prérie. Já se vrátím. Takhle je v prérii a doufám, že se s těma svýma hadrama nikdy nevrátí. Já taky doufám. Ona podříká, to je toaleta, ale teď ti ukážu toaletu. Tak tamhle, vzadu doprava, tamto a mezi tím ti tady připravím náš uragán. Uragáne, pojď! Ježíš, ty se snad zase nabála, uragáne. Podívej se, za chvilku přijde kovboj. Jedem. Je dost dobře možný, že jich uvidíš 8. Vzhledem k tomu stavu, ale snaž se o něj postarat hezky. 8 taky. Čau, kovboj. Čau. Ty jsi tu pro mě, nebo já pro tebe? Já jsem tu pro vás všechny. Mezitím v prérii zápasí Mary Pisk se svou první hyenou. Nikomu ne! Skoň, hyeno! Já bych si ji zabila sama, protože mám tolik spodníček, že by se tam nikdy neprovrtala. Mrtvý pík to zkazí. Když tady celý svůj šatník a tady je strašně moc hyen, takže to znamená, že já jim všechny hezky oblíknu. A všichni ty hyeny jedeme, napadneme salon, šop, šop, šop.